Tak čau, tady tady Kemicha, vítám vás u 183. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, jak jste, no jste nepoznali z názvu, protože ten název možná bude takový trošku zvláštní, ale dneska budeme lovit papouška, tak jo. Čiže já to asi nemusím díl prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme sobotu, 19. srpna, teďka je 2:30 odpoledne, tak stopky běží, jinak, no, od minulýho dílu tady přibylo neuvěřitelně moc novinek, byl dokonce jeden stream, byl na streamu, tak asi už ví, co to jsou za novinky, kdo ne, tak je teďka uvidí. Tak jo, no, čiže já se nejdřív skočím vyspat, jinak už jsem trošku připravený na to, kam si pro toho papouška pleme, bude to z toho minulého dílu, jak jsme je tam měli. Takže tady vidíte, že mám name tag na portál a tady nějaký šutry, vezmu to vám přes nether, jelikož je to nějakých 14 000 bloků odtud, takže vlastně obě souřadnice, vlastně x je 7030 a z je 7566, no, takže 7000 bloků po každý souřadnici tady odsaďte, což je hodně daleko, takže jsem se rozhodl, to vezmu přes nedru, už tady mám nastavený souřadnice, kam v tom nedru půjdu, tak jo. A říká, že se skočil vyspát, koukám, že mě ještě chybí semínka, ale jsem se ho ochočil, takže já se ještě doberu nějaký semínka. No a budu moci na to, že spíme. A můžem vyrazit, takže když tam říkali, že vám ukážu ty novinky, co jsou nahrát za kamerou. Dneska jsem tady hrál, tyjo, už asi to nejmám na to se ti nahraný asi už kolik, možná 5-6 hodin už to bude. Počkejte, v 9 jsem začínal a teďka je 14, což je 3 a 2, no 5 hodin. 5 hodin už tady mám nahráno a makal se, můžu to už asi prozradit na ty základní v lese, tu už mám kompletně hotovou. Konečně, no to jsem ji začal někde tam v květnu nebo kdy. Možná už dřív, možná už to je duben, když jsem ji začal. Pokud byste za mnou slyšeli nějaký divný křupání, tak králík za mnou žere. Dostal chleba, tak žere. Pět. A jo, ticho. A jo, že když takovou mohla za to křoupání, byste za mnou slyšeli, říkám, králík dostal chleba, teďka žere. Protože to je takový nezvyk, že tady je. Neříkám, že vadí, ale je to nezvyk prostě. Teďka přemýšlím, kde mám semena. Oni možná budou tady, co? Jo, jsou tady. Takže. Po zkušenosti z minulého dílu si jich vezmu víc. Tak jo. No. Čili já tam si tam můžu. Nejdřív portnou k té základně lese, všechny novinky teda, co nebyly udělány na streamu, jsem teda udělal dneska. Či to znamená to 19. srpna, tam vlastně můžu portnout Rally Point. Lesní základna, teleport. Tak a tady už udělal první novinku, tady jsem musel skácet pár stromů, tady jsou koukám ještě saplingy od toho aj. Takhle, tady taky ještě něco, máme dokonce ještě nějaký... Já to nebudu to si dělat. Já, máme dokonce ještě nějaký listy, tady jsem postavil takovou budku, ta budka není jen, aby tady měla nějaký designový prvek, který prostě aby mi tam nepršel. Takhle, takhle vypadá zevnitř, jinak tady ty zelený to nejsou. Ty, jak se to jmenuje, ty kleje, ale jsou to ty nový 1.12 bloky, ty betony, ty konkrét. A vidíte konkrét. A tady teda to schodiště, to je dělaný na streamu. Spolu s těma chodbama, ale to osvětlení už ne, to osvětlení ty redstone lampy, to jsou už dělá dneska. Takhle, ta druhá chodba vypadá úplně stejně, takto. A tohle dělaný na streamu, akorát jsem si přesunul nether portál, dal jsem ho sem, uvidíme, jestli možná sem nedáme ještě druhé, aby byly takhle dva. No, tady je mostík, tenhle screen jsem dával i na Facebook. Takhle, takhle to vypadá, to vlastně... Tady sklad, to je taky ještě dělaný na streamu a víc už jsme toho na tom streamu nestihli, vlastně už ten strop jsem musel dělat dneska za kamerou. No, tady to všechno jsem udělal, takže nejdříve si to projdeme, takže tady je taková, bylo by si říct, techničtější místnost, tady je nějaká výpalovna, tady je enchanting a tady je vstup do dolu, který teda popravdě ještě není hotový, ten tady je jenom takový provizorní, že kdyby jsem náhodou někdy potřeboval, jak si se můžu zajít to vykopat a mám důl. Ale zatím to nepotřebuji, tak jsem to nějak zvlášť nekopal.
Tady je ložnice, takže jsem se nalizajnoval takto. A nějaký knihovny, tady to není nic zvláštního, tady jsem se trošku udělal nějakou postavečí. No. Tady je Pumpkin a Melon Farma. A rovnou vám to i ukážu, jedna ta sice není vyrostla, ale to je jedno, že... Hop! Tak, se sbíráme. Schválně, kolik toho bude mít. Ještě jsem to nezbíral, tady tu farmu, nesklízel teda, takže ještě nejím. No, 19, zase tak a půl, paráda. Tady jsou ta melony, tady jsou dýně nebo obráceně, teď si nejsem jistý. Jenom se chce pát na nestelnou zaplnění. Pojďte se, až bude další save ve 190. díle. Trošku jsem si s tím vyhrál. Tady naproti farmě je další farma, ale na zvířata. Mám tu všechno, mám tu slepice, prasata, krávy a tam vzadu jsou i ovce. Mám dokonce jedna hnědá ovce. Jenom jsem takhle prostě udělal takový cestičky mezi tím. Takhle jsem to nadizajnoval. Nechtejte za mě, kolik toho je. Ty nederbriků je tady přes 3000. No tak tady prostě jaké jsou slepice a tady ty divné věci nahoru, co trčejí, tak to mám jenom, aby jsem věděl, kde jsou branky. Jenom takový odlišení, abych věděl, kde jsou branky, protože takhle to pořádně v tom nevidíte. No, takže to je teda ta ohromná místnost. Tady je ta trhlina, to jsem si takhle zasklil a udělal jsem si tady takový mostík. A tu jsem si udělal vít, lomítko mrkev, lomítko bramborovou farmu. A teda ještě není zasazená, tady takhle mám, inspiroval jsem se z první série Survival, co jsme měli s Lenin, takhle ty hopry, které vedou takhle do čistky. No, a tady takhle, tam zatím je voda za těma dřevama. Nic moc zvláštní, tady jsou pysny, prostě tady je klasika zapojení, kdo se na to bude chtít podívat, může v saveu, až bude. No teďka vám ukážu, že to vážně funguje, to zapojení, takže pustím jednu stranu, pustím druhou stranu. Ano, a vidíte, voda teče, ale teče takhle krásně až ke kraji, takže to funguje a je to připravený jenom, aby to zase někdo zasadil. Člověk, kdo chce, může se sem klidně od příštího saveu přestěhovat a žít tady. Máte to tady zařízený, akorát si stačí vykopat nějaký důl, jak máte zařízený jídlo, máte ty melouny, skladiště tady máte, nether portal tady máte, máte tady všechno. V podstatě tady to je další funkční 100% základna. No, takže mi tady ještě tak napište, co si o tom myslíte a já to asi vezmu tady do nedru. Tak, domů už chodit nemusím, takže se teďka rovnou vypravíme na ty souřadnice, kam potřebujeme. No, jak to říká, napište mi, co si o tom designu myslíte. Jestli se vám takhle líbí, no. Teďka já budu potřebovat na souřadnice X 878 a Z-ko minus 940, počkejte, Z-ko minus 945? Když to pak budu muset 800 bloků zase tam. Tam půjdu. Hej, ty krásu, to je daleko, i přes ten nedr, to uvidíme s ním vůbec, ty 300 koblů vystačí. Jo, tohle byla ještě zajímavá cesta. To jsem myslel, že se tady třeba neukrátím, že by jsem potom musel jít ještě těch 800, skoro 900 bloků na X, což teda je asi jedno. Já to asi vezmu prostě, půjdu k základnímu portálu a tam uvidím, nemám tam náhodou waypoint? Já to nemám waypoint? Ale mám tady waypoint, nemusím to běžet, paráda. Je. Dobré. Takže X878, ano, předpokládal jsem, že to bude tady tudy. Nemusím dělat nějakou úplnou cestu, jakože to takhle designoval, prostě tam jenom bude taková díra a tam bude třeba cedulka papoušek nebo něco takového, nebo džungle, nebo já nevím. A Z-ko je potom kudy, to je tam tudy. Tady se teda dostanu na to X-ko, to jak možná mohl doběhnout ty 800. No a potom teda ještě to Z-ko. Těch dalších 940 bloků, jde to na Z-ku 945, to možná nějakých 930 bloků potom. Doprava, pokud se nepletu, budeme muset jít. Jo, doprava, to stoupá, že potom bude doprava, no, 900 bloků. Je, to bude velký. Bude daleko, no. Snad to zvládnu.
Dnešním cílem je prostě si přijít s papouška. Mám ten name tag. Okrát nevím, proč jsem si obral s sebou, kdybych tak náhodou chcípnul, což se teda asi nestane. Ale kdyby náhodou. Rád bych o ně přišel, to je jediný name tag, který mám. Nebo jsem ještě musel projítávat celý skladiště, než jsem ho vůbec našel. Problém je, že jsem ty name tag nikdy nejde vykraftit, to je škoda. Kdyby šel vykraftit, tak by to hnedka bylo lepší. No. Jinak. A něco bych dál povídal, prázdniny nám pomaličku končí, ještě posledních 14 dní je konec. No. Uvidíme, jak to bude vypadat. No. Už mám natočeno, koukám 10 minut. Se 48. Takže. No, uvidíme. Ale za chvilku tam jsme, pokud se nepletu, jak je to na nějakým X800, což, a my už máme X600, což mě vlastně za půlkou a... No, bude to. Je to někde dělat ten králík, kde je zase? No, to je jedno, pak ho najdu. Až dotočím. Problémy tady nedělá, že to je dobrý. 800... Potřebuji na 878, to asi nevíde, co? To nevíde, sakra. A kousíček, lidi, kousíček. No nic, dá se tady vylíst. Dá se tady vylíst, právě jsem to udělal blbě. Blbou stranou. A... Zapneme ještě obtížnost. Ten si to uvědomil, že co jenom jsem stavil, tak jsem chtěl mít klid a jsem hrál na písku a teď už to můžu zase stapnout tu obtížnost. Tak jo, pokud se nepletu, tak tím jsme tuším někde šli a stavili si portál k podvodnímu chrámu. Což už je taky rok. Ty jo, fakt jo, on už to je vážně rok, ty vole. Ježiš, to uteklo. Pamatuju, nekrát hodinový díl. Počkejte, 878 a půl přesně na ty souřadice. Což je kde? 878, ještě kousíček, tak to zpátky, au. 8, a tady, 878, to je tady ten blok, no. A 945, no. Lidi, to bude asi hodně dlouhý, ale nechci se mi dělat timelapse, protože tam byl minulý díl, a třeba to budu takhle komentovat. Taky nemůže být každým dílem timelapse. No, chtěla se ustavit, máme tady ohromný lávový jezero, nevidím nakonec. A to vždycky, když po něj střelí gas, tak by kobl neměl zničit, ne? Pokud se pletu. Gas nedokáže, myslím, zničit kobl, ne? Já se nechám klidně i puštěj ty... Ježiš, co to zase je tady to? Kde se to vypíná ta blbost? Tady ta. Vá, kde se to vypíná? Já to chci vypnout. Ne. Chat to nebude, control, no tady to taky nebude vlastně. Ne, já to chci vypnout do prčic. Teďka jsem to tady neměl. Počkej, já vlastně zůřadní se dáme u minimapy, takže. Dobré, no. Zase trošku fail z mý strany, klasika. Jo, to je fakt velký jezero tohleto. A teďka mám vlastně zůřadní se puštěj tamhle u minimapy, takže já vlastně nepotřebuju. Vypuštěnou F3. Ale 70 FPS. A můžu ještě jednou takhle prásnout sem, když to stejně nemá význam pomalu. Tam už vidí trošku ostrovy, takže... Snad ty šutry vystačí, pak si nějaký bloky nakopu tady v nedru. Že pádně budu kopat určitě nějaký tunely. Takže budou určitě i bloky z nedru. No, tak první stack je pryč. Zbývají dva. Každý zdrvozňuje, že nevím, kde je ten králík. Jedno. Ale to tady taky mohla být, když ta džungla. Hop, hop. Klik, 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 klik.
Já zkoušel jsem se na dnešek domluvit s Lenim, ale bohužel Lenny neměl čas, protože ho nějak otravoval pes, takže... No. Nevím, jestli vlastně jsem pojedl zrenderovat ten parkour, ty parkour mapy první, co jsme spolu hráli. Ani nevím. Ale už budeme na konci, dáme koukám, to už je nově vygenerovaný, protože tam jsou ty nové bloky. No, nový, oni už to tady taky rok v tom Minecraftu. Jedna desítka vyšla v roce 2016, takže... Taky už jsou tady rok, ale je to nový. Později jsem mu takto metru ušetřil 3 roky starý. Ty základní cesty. Ty úplně první cesty. Čili to znamená poušť, ledy, mesa, co ještě? Nether pevnost. Co ještě? No, poušť. To je myslím všechno. Že to už jsou vlastně 3 roky staré cesty. Džungle přibyla už až někde za 5 roku. Potom... že jo, to nezabíjí. Tak. Zkusme na pevnině, tam asi narazíme do Pigmana. Zkusme si dát fight s Pigmanama. Mám to zkusit. Přece jenom výbavu na to mám. Takže ani nemuseli zabít. Hej, zkusíme fight s Pigmanama, to je mohlo být zajímavý. Já to zkusím. Zkusíme jich pár zabít. Bude sranda. Až budu mít nějakou pevnou půdu pod nohama, tak taky zkusíme pár zabít. Pokud vůbec na nějaký narazí, ale vypadá, že za chvilku budeme ve skále už. No tam jich moc nebude. No. Ale to je rychlost, to je rychlost. Že víme, kam se ještě tak zajít pro 1 desítkový bloky, tady ty magma bloky a že... Ah. Ale glowstony, aby se dalo někdy zajít těšit. Quartz, glowstony, všechno. Tak. OK. Ale 260 už máme zetko, takže ještě 700 bloků nám zbývá. Já! Fuck off. Tak. Čili to už je první láva, schválně kolik jich dneska bude, takže pojďme počítat, že 1. To třetí tak něco hodíte. Když si myslím, že to je dobrý s tím, že ten tady v tom nedru. Ale přece jenom jistota je jistota, jako občas tu torč položit. Ale, kam jsme se vykopali? Já nebudu stavit mosty, tyjo. Tady projdu, hop. Jo. Další lávový jezero, no to mám radost. Možná se mohlo začít stavět ten most, no to je jedno. Jdeme teďka, hop. Jo. OK. Čili 300 kikobů mě chcete říct, že už jsou pryč? Dobře, no. Jedeme tady to. 340, jo. Myslím, že je 300 kikobů, že to bude jako, že to možná budu mít ještě moc, jo, ale jak to jedině, tak budu to, jak mě došli hodně rychle ty 300. To jsem si tam myslel, že mi stačí díl. Nemám ještě? Nemám. Zvláštní. Gásta ta ještě někde slyším, ale nevidím. Ale tamhle. Tamhle přede mnou je nějaká láva, no to ještě bylo šemetní. Jsem si možná mohl vzít poušen a mohl jsem to zkusit přeplavat, co? Bylo možná rychlejší, ale to už je jedno. Domů už se nevracím. Domů už se nevracím. No, teda musím říct, že se necítím bezpečně jako nad tou lávou. Ha, mě už docházejí tyhle ty bloky, no to je radost. Ty vole. Se možná mohl jít někde vejš, že není tolik lávy, co? Kaste, kde se, že tě slyším? A nevidím. A Pigman už se spavnul. Jaj, ty vole, jak je to velký. Ale koukám, teď je další láva, která se bude teďka načetla. A tam je ten gast. Nahoře.
Hej ty vole, jasně nevystačí ani tady ty bloky, co budu dělat. A to zetku máme teplo někde v polovině, 420. No to bude ještě zajímavý tohleto. Nejde někdo poblíž, tamhle nějaká pevnina. Hele, Enderman? Tady je normálně Enderman, co tady dělá? Ty vole, od je Enderman? Hej. Hej, tak... Ale vidíte ho? Počkej to si screenu. What the fuck? Hej, od je Nedru Enderman? What? Ale vidíte ho tam? Ty jo, nemám žádný ho. Ty vole, jsem si nic nebral, ty vole. Žádný prášky neberu, ty vole. Co to je? Vá, tak teďka jsem tady dobře zmatený. V Nedru je Enderman. Ale viděli jste ho, že jo? Co to je? What the hell? V Nedru potkám Endermana. No to by mě toho v životě nenapadlo. A já jsem řidi, ušli mě bloky. Co teď? Počkejte, já si dáme zkusím hodit perlu. To jich mohu dohodit. Ano, výborně. Tak. Co teď? Tak to já si zkusím nakopat nějaký bloky tady. Teda mě mi nenapadlo, že mi nevystačí skoro 500 bloků. To je 300 koblů, to je 20 taky to. A mě mi napadlo, že mi to nevystačí. Ale díra, takže jdeme zpátky. To je rychlost, co? A, buk. Je nějaký zase blbě vykopnutý blok. On jak tady je takhle rychle, jak se to občas bugne, to už jsem si zjistil, proč takhle občas nemůžu hýbat. Že jak to vykopnete rychle, tak on se to občas nestihne načíst. Ale máme skoro další 300, takže pojďme, pojďme pokračovat. Tak, teďka doufám, že to je ve stejný úrovni. Takže hop. Já se teďka normálně zdálo, že venku zařímělo. On to říkal, what the fuck? Krásně. Kolik je? 20 stupňů, no, akorát. Tak jo, čili kolik ještě, abych to chtěl potom spojit. Ale potom máme ještě tak cestu zpátky, že jo? Když on tady bude, ty bude problém s tím papouškem. No, se ještě tak portnu potom na waypoint. Ah, to nepůjdu zpátky přes Nedru, že se již tak portnu na waypoint, ale jsem neriskoval, že mi tady potom, že si tady půjdu a papoušek se mi ty portne do lávy, to bych fakt nechtěl. Čili to nebudu riskovat a to si potom dám port na waypoint. Za to mi budete považovat za moc velký cheat. Ale jako to si fakt netroufnu, ty tady s tím papouchem, ty vole, bejt na takovýmhle mostě. Jo, ráda. To je přesně to, co jsem si myslel, že se stane, že budu takhle obloknýš. Tak, jeden se spálil, to mě nevadí. Přede mnou ještě pohromný lávový pole. Mám dva staky. Točí na skoro 24 minut a... Nedochází mi tonče, ty vole. Je konec. No, jako se to zkusíme postavit tady, nevím, proč jsem dávám furt ty torče, když tady je tam ta láva. Si jo, zvyku asi. No, kolik... Ale dáme, vidím už pevninu, takže dobrý, jako... Snad to stačí ještě ten stack a půl na celý. Přece to už nemůže být tak daleko. A možná jsem mohl chyt někde vejš, že nebude to klávy. Jsem možná udělal chybu, že jsem šel takhle nízko. Tak,
další si sem pak dáme a jdeme na poslední stack je... A tohle pochybuju, že 64 bloků, to bude víc. Šajze. Proč jsme vlastně ještě takhle, proč vlastně jsme takhle nízko? Jo. Yeah. Proč jsme vlastně takhle nízko? Mě teďka jak napadá. Proč nejsme vyš? Kde je ten gast? Nevidím. A slyším ho. Ach jo. Pak dneska budeme trpět hodně velkým nedostatkem bloku. Asi. Mě to vypadá, že mi to zase nevíde o kousíček, sakra. Víš, jak se již tak vrátím, ale dále po tom mostě si již tak zase něco skopnem, no. Nedá se nic dělat. Já ten gás mě tady celkem vyrytve. Jo, to je další. Oh shit. Oh shit. Ne, dávám si potom port na waypoint, až budu mi papoucha. Tohle nebudu riskovat, tohle je moc nebezpečný. Došly mě bloky, no to mám radost. Zase takový kousíček, když se podíváte. Ještě, že mám aspoň ty perly. Je co? Pojďme to už dojít, jo. Neříkejte tady bude... Ne, ale tady ta láva pokračuje všude, proč je tady všude láva? 8, 7, 8. Čekajte, kolik, že jsou ty souřadnice, 8, 7, 8? Jo. 878 a 904, víte co, pojďme to už dojít. Jestli tady také jenom budu pracovat trošky, kdybych se někdy vracel, tak abych věděl, kudy jsem to šel. Toho, počkej, já si plácnu. Tak, abych ji viděl z toho mostu, hop. Hop. Bych někdy sem chtěl zajít, abych sem se nestratil, ale pochybuju, že se sem ještě někdy podíváme, spíš ne. Tak se takhle oběhneme, pak se ještě tak vrátíme na ty požadované souřadnice. To už je to nejmenší, když budeme na zemi. No tak, spotřebovali jsme tady skoro 6 taků bloků. A furt to bylo málo. Mě nenapadlo, že tady bude taková velká láva. No, tak došli mi torče. Takže... konec. 8, počkejte, 8, 7, 8, to je tady. Který tenhle. A 900, tyjo, to ještě 200 bloků. A ne! Fuck off, lávo. Dneska mě nespálíš, dneska ne. Takže to už je druhá láva. Druhá láva ve dvou tunelech, no. Pěkný průměr. Hop. Tak, takže... 800, no. Ní pigmene. Ne. To si mi děláte srandu, proč? Ještě potřebuji tyho 100 bloku. Co se zkusí dát port tamhle? Povede se mi to tamhle to přehodit? Mohlo by, ne? Když si stoupnu úplně na stejný okraj, vyskočím. Kdyby se to mohlo povíst, ne? Pojď, pojď, pojď. GG. Jsme tu. 800. To se pak vrátím. A ty souřadnice kam potřebuju. Ne! Bože, všude láva. Počkejte, 900, 45, tyhle, to je tady nad tou lávou, to snad není pravda. Co to s tím králík dělá? Je to tam jako hora. No a co ten chleba ještě furt. Ach jo, to bude nad lávou, proč je to vždycky nad lávou? Dá se to obejít, počkejte, ale by to možná mohlo jít vrchem, vydržte. Tak by to mohlo jít a mohl bychom se to postavit nahoře, nemusel bychom se kopat přes lávu. No složitě to obestávat. Kudy sam dáme tam nahoru tamhle? Dá se tam nějak dostat? Hop. A jo, dá perlou. Pojďte. No tak. Je. Yeah. Huh, tak teď jsem se dal dobře vidět. Si počkejte. 8.
7-8, to je tady tím směrem a 930, už jsme tady. 945, to je tenhle ten blok. Ano. A 878, pojď. Čekejte. Tady. Tady bude portál. Tu postavíme portál. Tak. To byl ničím rukou, ten jeden blok, to se nic nestane. Takže. No, musím říct, že to byla strasti plná cesta. Hlavně kvůli té lávě, která byla všude. Kam jsem se hnul, tam byla láva. Tak. Raz, dva, tady jsem se udělal, jako, že jsem to udělal blbě naštěstí, ne? Tak. Tak. Papouchu, těš se, jdu si pro tebe, ještě se najím. Tady mám relativně klid, tak se můžu najít. Tak. Papouchu, jdu si pro tebe. 30 minut natočí nám, 31. Pane bože, kde to zase jsme? Ale jdu. Trhlina. Dobrá trhlina. Čili... Čekajte, podohnáme souřadnice. 7030. 20 bloků. 7, 5, 6, 6. Ale, Zetko máme. Taková to Xko. A já nemám bloky, abych se dostal nahoru. No nic, uděláme si tady screen toho dolů. Vezmu si ten obsidian. A uděláme si nether portál nahoře. Budeme se muset prostě nějak prokopat dolů. No za dolů nahoru. Jsme ve správným biomu? Džungle jsme. Dobré. Takže až na tu vejšku, tak jsem se relativně trefil. Tak pojď, hop. Koukám, že získám nejvíc obsidianu, než kolik jsme museli vynaložit. Krátně to, že nemám torče, ta cesta nahoru bude taková tmavá. No, to je jedno. Takže nechci. Nechci. A jdem nahoru. Tady už jsme to takhle nakopli, tak... Ježiš, to bude tmavý tady ta cesta. Jak nemám ty torče. Kde je dřevo, tak si můžu říct, že si teď zkusím v té jeskyni najít uhlí a... Ale našli jsme uhlí. A že bychom si ty torče udělali, já nemám ani to dřevo. No co, jak zase tak hluboko nejsme. Jsme ve výšce 45, takže... Jaký jsme vlastně byli na 30? To je za chvilku jsme nahoře. Jako já to teďka taky moc popravdě nevidím. Prostě jenom po paměti, že vím, jak si kopat tu cestu. Doufám, že aspoň venku je den. Že není noc. Je noc. To už vidím na té minimapě. A zároveň vidím, že už jsme skoro nahoře. Ale tráva. Ne, ještě tam nevidím, takže... 14 obsidianů. A výborně, slyším pavouky. Pavouky, papouchy. Ah. Tak jo, kde pak jsme? Kolik to je? 70-30. Kde jsou? Ty hovado, to bych viděl v tom... Jo! Yeah. Fuj, ty vole, jak tam stál za tím stromem, viděli jste to? Ty vole, už mít. Co jsem ti perlu. To medru jsem jich musel vynaložit víc než dost. Víc než je zdrá voda, měj. Nevím. A, divný zvuk. Tak, jaké mají ty papouchy? A, tady jsou. Stačí mě jeden. Pojď sem. Já jsem idiot, já jsem se nepojmenoval ten name tag. No nic, tak musím doufat, že se prostě za mnou portne.
Když nebude na name tagu, takže tohle nechci, tohle mi dej do inventáře, kde jsi, pojď sem. Pojď sem. Ha, je můj! Yes! Lidi, vidíte to? Je můj? Pojď za mnou? Počkejte, já to schválně otestuju. Jestli nějak tak... Uděláme waypoint. Hele, výborně, jde za mnou. Tak. Počkejte, pro jistotu. Points. Papouch. Done. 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 OK. Tak uděláme test. Pojďme si za mnou. Ale počkejte, tady to můžu smazat. Tuk. Jde sem? Jo. Ha, je tady! Nice. Pojď sem, pojď. Pojď. Trefí se do dveří. Mohl být, co? Hele, pojď sem. Pojď sem. Víte co, já udělám ten name tag. Name tag říkám, takže hop. Tak, jaká to jméno, takže... Ziggy. Můj papoušek se bude jmenovat Ziggy. Ah, tak pojď. Kde pak seš? Kde je? Aha, tady. Pojď sem, pojď. Víš, kam letí? Kam letíš? Ne. Ale on není možná tak blbej. Když by byl to až nahoru. Počkejte, pojď sem za mnou, pojď. Teďka především, jak se dává na to rameno. To bych chtěl, aby jsem měl miniaturu. Papoušek na rameni. Pojď sem, pojď se... Aha, já už ho tam mám dokonce. Paráda, jak pojď, screen. Počkejte. Tohle si screenu. A tohle bude náhleďák. A kajka, jak se mám z toho zbavit? Skokem? Ano, skokem. Ha, Ziggy. A je to. Teď už se nespawne. Pojď sem, pojď Ziggy, pojď. Jdeme. A nevím, portuje se za mnou nebo musí proletět? Ale výborně, portuje se. Kde je? Já mám zase na rameni? Jo, mám. No, ví, jak aspoň víme, kde je. No, oni dali do konce, tak to je dobrý. Tak pojď. Pojď a tady tě posadím vedle psů. Ježiš, já tady mám psů. Ne? Dolů. A máme novýho mazlička, lidi. Ziggy. Chtěl jsem Eda, ale Pedro mě předběh. Počkejte. Nemám to tady náhodou půlkovničku. Ježiš, já tady mám věcí. No. Někdy se tomu za sebe musel začít věnovat. Jsme se tomu hodně dlouho nevěnovali. Není za... Já se jdu ještě vyspat. A jeden. No, ještě tady máme jak zoologicky ty zvuky. Tak pojď spát. Hm? Jak zo? Víš, že vlastně já jsem zapomněl, že oni ukážou imitovat ty zvuky. Že proto tam chtěl jsem si říkat, co to je za divný štikot, jo, to byl ten papoušek. No nic, tak máme papouška za 38 minut, 43 vteřin. OK. Chtěl to dokončit. Tenhle díl má fakt akorát tu délku a toto ukončit také. Inventář si uklidním za kamerou, mám toho víc než dost, vím, ale udělám to za kamerou. Tím vás už zdržovat nebudu. Tak jo lidi, jak já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomeňte hodnotit. Rád se vaše hodnocení přečtu, dneska jsme teda nedělali nic zvláštního, ale chytili jsme si papouška. Pojmenovali jsme si ho Ziggy. No, tak jo. A to se teda někdy u dalšího dílu tady z mojí nekonečné série zatím. Ahoj.